Vážení přátelé, dlouho jsme si nerozbalili nějakou pěknou hru, takže bychom to měli napravit a mám tady Earth Reborn, což je nádherná hra od Christophera Bellingera, což je člověk, který designoval například Dungeon Twister a nebo například hru Archipelago. A to všechno jsou opravdu velmi povedené a velmi uznávané hry, ale samozřejmě ten masterpiece, ten nás teprve čeká. A to je právě Earth Reborn. Je to postapokalyptická záležitost, ve které budete bojovat na znovu obrozené zemi. Hraje to pro 2 až 4 hráče. Herní doba je udávaná mezi 45 minutama až 4 hodinama a měli byste mít věk 13+. Jinak tuhle tu hru si hodně a vydatně užijete hlavně ve dvou, kdy jeden bude bojovat za jednu frakci a druhý za druhou. Ale to už trošičku předbíhám, my se hlavně podíváme dovnitř, co ta hra jako taková obsahuje a co tam všechno najdeme a jak to samozřejmě vypadá. Jinak tohle je hra, která obecně je velmi uznávaná takovýma těma hardcore hráčema. Což ale podle mého mínění vůbec neznamená, že by si ji neužili ani hráči začátečníčtí. A nicméně k tomu se dostaneme zase o něco později. Tady je hlavně vidět, jak ta krabice je jakoby nafouklá. Vidíte, že vlastně není ani dovřená. A to proč není dovřená, zjistíme hnedka po tom, co sejmeme to víko. A samozřejmě, že nechybí pravidla pro hru a nechybí scénáře a popis toho světa, ve kterém se Earth Reborn odehrává. Když si vemu do ruky pravidla, abych je prolistoval, mají poměrně neobvyklý čtvercový charakter a mají poměrně dost stránek, což znamená 43. Ale nemusíte se vůbec ničeho těsit, jak jsem hovořil o tom, že Earth Reborn je sice taková ta hardcore hra pro ty hardcore nadšence, tak samozřejmě i ty začátečníčtí hráči by tu hru měli zvládnout díky tomu, že Christopher Bellinger do toho zapracoval vlastně postupný systém učení se pravidel. Ostatně to známe i z jiných jeho her, například Dungeon Twister taky postupuje v těch pravidlech, dá se říct vždycky po nějakých úsecích. A Earth Reborn na tom není vůbec jinak. Vy se naučíte například hýbat se svými postavami a potom následně se naučíte bojovat zblízka. A to je všechno. Tady to vlastně končí, máte jste na nějaký straně 11, 13, 13. strana, tu už máte Play Scenario 2, což znamená, že vlastně tady už můžete si zahrát už 2 scénáře, když se dostanete na stranu 13. A samozřejmě, když projdete těma pravidlami zase o kousek dál, naučíte se víc věcí, víc dovedností a víc tu hru dostanete pod svoji kontrolu, naučíte se třeba střílet, prozkoumávat a podobně, tak si zahráte další a další scénáře. To ve své podstatě znamená, že nemusíte nastudovat celou tuto rozsáhlou knihu najednou, ale všechno si to krásně můžete procházet postupně tak, jak budete tu hru objevovat, prozkoumávat a užívat si. Nechybí samozřejmě přehled daného světa a nechybí scénáře. To je obsahem této knížky. V základu samozřejmě máte rozdělení to, proč došlo ve světě k té apokalypse, jak to, že svět je zničený, že jsou tam, že je zamořen, že tam pobíhají samozřejmě zombie a tak podobně. Máte tady základní frakce, což znamená frakci Norad, to jsou takový, řekněme, ještě v celku normální lidé, protože proti ním jsou Salemité, což je frakce, která se trošičku zapletla s nějakými okultními vědami a následkem toho stvořili zombíky, který tvoří část jejich frakce a pomáhají jim v plnění jejich cílů. A tady už se dostáváme k těm scénářům, což znamená klasika, jak si postavit mapu, speciální věci, vybavení, pravidla, všechno prostě to, co chcete
A co vlastně potřebujete k tomu, abyste si mohli ty jednotlivý scénáře zahrát. Scénářů v této knížce je celkem 9, ale hra má velmi propracovaný systém, jak tvořit scénáře vlastní. A hráči toho hojně využívají, takže v současné době opravdu je co hrát, pokud si koupíte Earthreborn. Tak, tady už se dostáváme k těm kartonům, kterých nebude zrovna málo. Ale my se podíváme na nějaký základní věci. Třeba tady v tomhle tom prvním platíčku, který už vidíme, tak je jeden z takových těch základních elementů hry, a to jsou tyhle ty příkazové žetony. Vy totiž každé postavě musíte přidělit nějaký žeton a na tom žetonu vlastně máte uvedeno, co s tou postavou můžete dělat. Což znamená, že můžete například bodnout někoho do zad kudlou, tedy nejenom do zad, můžete utíkat, můžete střílet, prozkoumávat a tak podobně. A vlastně tyhle ty žetony vám určují, co s danými postavami budete dělat a k ním ještě musíte přiřazovat akční body a tak podobně. A jinak samozřejmě těch žetonů je tady spousta, protože tahle ta hra umožňuje neuvěřitelnou škálu věcí, takže třeba se můžete i prokopat skrz třeba zdi a tak podobně, takže musíte na to mít žetony a tak. Tady už vidíme i nějaké klíčové místnosti, ze kterých si budete sestavovat mapu, vidíte tady různé průchody a tak podobně. Jinak mapa obsahuje i rám, který se používá k tomu, aby vám ta mapa držela na místě. Což je takové hezké nice to have, některé jiné hry to nemají. A jinak samozřejmě na těch dílkách mapových vidíte, že zase je tam strašná spousta věcí, jsou tam různě rozházené různé ikony a tak podobně. Protože vy třeba to prostředí máte zničitelný. Pokud vám něco překáží, třeba ve výhledu na vašeho protivníka, tak to můžete zničit a tím pádem to odstranit a tak podobně. Takže nejen, že se můžete prokutávat skrz ty zdi, ale můžete prostě všechno kolem sebe ničit a tak podobně. To jsou přesně ty dílky, které potom ohraničují tu mapu, aby se vám to nerozlezlo po tom stole někam, kam nemá. Nechybí žetony pro postavy, i když postavy jsou tvořeny figurkama, my si je ukážeme, ale pro potřeby určitých scénářů budete mít k dispozici i vlastně tyhle ty věci. Tak, tady jsou další místnosti, vidíte, že ten karton je velmi kvalitní, silný, dobře ražený a všechno to z toho rovnou vypadává, takže by se vám nemělo stát, že ta hra by měla být nějak poškozená. Tohle je takový velmi hezký, to je samozřejmě, jak všichni znáte, zástavba, za kterou si můžete schovávat nějaké herní komponenty, které váš soupeř by neměl vidět, protože některé komponenty se drží v tajnosti. Samozřejmě zadní strana slouží jako takzvaná lama karta, což znamená, že tam máte přehled vašich možností, přehled věcí, které můžete v tom daném kole dělat. Ale tyhle ty zástavy většinou jsou řešeny takovým velmi jednoduchým tenkým kartonkem, který si ho hned dáte před sebe. Ale v Earthreborn je to pořád velmi tvrdý karton. Velmi hezké. Musím říct, že člověk má pocit, že za ty peníze dostává opravdu kvalitní nášup komponent. A to se mi už nějaký čas nestalo, takže to samozřejmě tady oceňuju. Vidíte, že těch kartonů je tady neuvěřitelně moc, proto vlastně krabice byla taková nafouklá, protože těch věcí je tady opravdu hodně, takže různé části budov, vybavení, venkovní lokace, to všechno tady je, protože přece jenom musíte obsáhnout velkou spoustu scénářů a vznikají další a další scénáře, a to všechno na základě vlastně téhle té základní krabice, protože pro Earthreborn zatím žádné rozšíření není a bohužel to vypadá, že ani v dohledné době nebude. Nicméně té muziky, ty je tam mnoho. Ještě jsme si mohli třeba ukázat nějaké místnosti nebo něco, abyste měli trošičku přehled. Jak třeba vypadá ta grafika té hry, jestli se vám líbí, nelíbí. On totiž s touhletou hrou je takový problém, že ta grafika je taková trošičku zvláštní.
Někomu se líbí, někomu ne. Ale ono je to spíš tak, že ta grafika je taková nefotogenická. Ale v reálu ta hra vypadá moc pěkně. Tak, dostali jsme se dovnitřku do té krabice. Tady je samozřejmě pytlíček, který můžete použít na komponenty. Máte tady kostky. Tohle to je hra pro Christopha Bellingera, vysí v podstatě trošičku atypická, protože náhoda tady nějaká je, i když ten strategický tah je tady rozhodně nemalý a vaše rozhodování strategické dostane opravdu pěkný záhul. Nicméně souboj je řešen typicky kostkama, ale máte tam celou řadu rozhodnutí, protože na té postavě máte dole takový barevný, já se vám to pokusím ukázat, jsou tam takhle na ruku, tak ono to určitě zaostří, nebo se mi to pokusím to přemluvit, aby to zaostřilo. To budu muset malinka to naklonit a možná použiju větší postavu, to bude hezčí, když tuhle jsem si chtěl nechat až na potom. Tak. Se snažím dostat ten obraz na ten podstavec, protože na tom podstavci ve své podstatě vidíte takový barevný výseky. A to vám určuje, kde vlastně kam ta postava kouká a zároveň, jak moc vlastně silně do toho směru útočí a jak moc silně se z toho směru brání. Což je velmi jednoduše, velmi elegantně vyřešeno. A mimochodem teď dřímám v ruce vlastně ten krásný největší model, který v této hře najdete a který je teda impozantní a opravdu jenom kvůli tomuhle modelu teda už to rozhodně stojí, protože tohle je věc, která je nádherná. Ale i další figurky jsou velmi pěkně udělané, velmi detailní a barvení, to už je jedna velká radost. Navíc se dostanete v takovém pěkném pořadači, takže by neměly být poškozený. I když vidíte, že třeba mě se to vysypalo, tak doufám pevně, že nebudu mít žádné figurky zmaštěný, že nebudou rozbitý. Tak, chcete vidět nějaký zombíky? A nějaký prsatý paní? Taky máme. Prsatý paní i zombíky máme. Tak, jdeme na to. Ukážem si. Tak, takhle vypadají figurky z obou dvou frakcí. Vidíte, že mají ty barevné podstavce, o kterých jsem před chvílí mluvil, abyste mohli rozlišovat, jak se z jaké strany brání, jak jsou silný do útoku. Hlavně vidíte, že opravdu ty figurky jsou nádherný. To je opravdu neošizená hra. Takže začneme postavy, karty postav. Tam zase se můžete, jen co se mi to podaří zaostřit, lehce zděsit tím, kolik vlastně tam je těch různých ikon a hodnot. A všel říkáte si, ježišmarja, to nikdy nemůžu zvládnout. Ale vůbec se nebojte, protože to je vlastně dáno tím, jak ohromné možnosti tato hra má, tak prostě využívá i velké množství různých ikon a velké množství informací na těch kartách. Ale ve skutečnosti třeba v rámci prvního scénáře potřebujete tak nějak jako tohleto. Víc věcí v podstatě nepotřebujete. Karty jsou oboustranný. Můžete si všimnout, že tadyhle to brnění má takový čistý. Ale když ho otočíte, tak mu tam z něj trošičku něco jako to má zacákaný. No to je proto, protože je zraněný. Naprosto jednoduchý. Tak, ukážem si ještě nějaký další kartičky. Takže to jsou karty postav. Karty různých bubáků, se kterými budete tam moc chodit. Tohle je můj takový oblíbenec. Jacksaw. A nechybí samozřejmě zombie za Salemity. Ale máte různé vybavení. A tady už zase přistupuje na pořad ne právě taková ta neúplně fotogenická grafika, která ale v reálu vypadá velmi pěkně a vytváří takovou tu hezkou postapokalyptickou atmosféru. Tohlento je opravdu velmi hezky udělaný, když to vidíte naživo. A neváhejte se na tu hru někde kouknout, pokud ji máte někde v dosahu. A ideálně, když si ji s někým, kdo ji umí, vyzkoušíte, protože tohlento je hra, která rozhodně stojí za minimálně vyzkoušení, ale stojí rozhodně mnohem víc za to, abyste ji pravidelně hráli, abyste si ji užili
do maximálního detailu, protože tato hra patří k tomu nejlepšímu, co vlastně na poli podobných her máme. Takže ještě jednou, dámy a pánové, to byl unboxing her Triboch.